tom, kdy ve 3 ráno někdo ťuká na dveře a říká, Štěpane, spíš? A snažím se, Laďo. Pojď do garáže. A když řekne Laďa, pojď do garáže, tak víš, že je všechno špatně. Říkám, nejdu. Okamžitě. Tak jsem se zvedl, šel jsem do garáže a Laďa se rozhodl, že vymontuje z auta celý motor. A řekl mi, tady máš baterku, budeš svítit. Že já jsem v těch trenýrkách stál a svítil jsem do toho motoru, on držel šroubovák a jak už fakt byl jinde, tak nemohl se trefit, prostě to nešlo. A do toho absolutního ticha mi říká větu. Prcáš Barču? A já říkám, no, tak jako, máme se rádi, na to jsem se neptal. Říkám, jo, jo, trochu jo. A on mi na to říká, buď v klidu, já moju též občas prcám.